Lidi, mám tady Pokémony, takže jdeme se otevřít. Hned tam je vykoukl Energy, to je dobrý. A jako dá se, taky dá se. Reálně se, zatím se dá všechno. Zatím se reálně všechno dá. A není tam zase něco mega horší, mega špatně, ani mega dobrý reálně. Máš tam byla nějaká petarda. Chtěl bych Godly. Na to si počkáme. Chtěl bych nějaký Godly. Godback. To je mega dobrý. Zatím jako mega dobrý. Bylo hoši mega dobrý, bylo tohle reálně. To bylo mega dobrý. Další 2 powery, dobrý. To mám po několik. Několikátý. To mám po několikátý. A to jdu vyhodit, počkejte. Zatím tady mám Pokémon, počkejte. A dám tady. Já to dám do peku. Kam to samě. Nikdy nebudete mít ani já možná. What? Ty vole. Ty vole. Kámo, tak čau a dávajte lajky a odběry, čau.